já děkuju za pozvání. Já se přiznám, že vůbec nevím, do čeho jdu. Ale zkusíme to. Já když jsem přemýšlel o tom a nějakým způsobem Tomáš dostal nápad jako o demystifikaci systému nebo Matrixu, tak jsem úplně nevěděl, co se s tím počít. Protože popsat poměrně složitý a komplexní systém, v kterém se nacházíme, půl hodině nebo hodině, docela lízlo. A já jsem se rozhodl, že to omezím na několik pro mě důležitých bodů, který považuji za klíčový. Řekl bych, že v České republice, která bývala nebo stále je někdy označovaná jako postkomunistická země, jsme procházeli dlouhou dobu jedním velkým takovým deficitem, a to je po pádu toho bývalého režimu opovíjení sociální otázky, která vlastně se nám nějakým způsobem vrací v podobách, které nemusí být úplně příjemné a které jsou v něčem starý, v něčem nový a v něčem možná pro nás komplikovaný nebo těžko srozumitelný. Já osobně to téma demystifikace jakéhosi Matrixu úplně vnímal jako trochu nešťastný nebo problematický, protože mám za to, že něco jako Matrix jako takový těžko existuje, že všichni žijeme ve společnosti, kterou nějak vnímáme. Ale pokud je tady něco jako Matrix, to znamená zjednodušeně řečeno nějaká falešná iluze nebo falešný vědomí, řečeno po staru, pak je to určitý typ asi ideologie, který tady byl a stále je velice rozšířený a který dlouhou dobu, bych řekl, nám zabraňoval vidět určitý problémy a určitý věci. Mám za to, že jedním z rysů toho, co bych nazval skutečně jako Matrix, je opomíjení systémových příčin, který ženou lidi, nebo který ženou nás všechny do obtížných, někdy až neřešitelných situací, a který vlastně souvisí s tím, co se tady dělo v posledních, co se dělo v posledních plus minus 70 letech od konce druhé světové války. Kdy, řekl bych, jako svět po jedných z největších hrůzách, který zažil, se ocitnul na jakémsi rozcestí. Ten poválečný vývoj vedl, a to musím říct na obou dvou stranách železné opony, k nějaký snaze zajistit v tom rozvráceném světě takový typ systému, aby se ty hrůzy, které ta druhá světová válka přinesla, neopakovaly. A to, k čemu samozřejmě došlo, to znamená studená válka, vznik toho sovětského nebo rozšíření toho sovětského socialismu na tady tenhle ten geopolitický prostor, měl i na tom, jak na tom východě postkomunistickém, tak na tom západě určitý společný rysy, který vlastně byly nasměrovaný k tomu, aby nějakým způsobem se neopakovalo to, co se dělo ve 30. letech, to znamená velká hospodářská krize, která vedla potom k válečnému konfliktu. A ty pokusy můžeme vidět, nebo prostě víme, že na východě, na bývalým východním bloku, dopadly velmi neúspěšně, ale byly jakýmsi společným, jako společnou snahou, to, co tady byla ta společná snaha toho západního východního bloku, byl vytvořit jistý typ sociálního státu, to znamená zajistit lidem nějaké základní podmínky pro živobytí. Zbavit je strachu o živobytí, zaručit jim základní jistoty. Ten východní blok byl specifický v tom, že ten typ toho sociálního státu byl velmi represivní, byl velmi opresivní. Ale byl motivovaný touhletou snahou. Ten západní sociální stát
se vytvářel v podmínkách liberálnějších, svobodnějších a trval, řekl bych, díl, prokázal nějakou delší funkčnost, ale postupem času se ocitnul pod tlakem nebo pod útokem. Souvisí to s tím, a ty příčiny, proč k tomu vlastně došlo, jsou různý, existuje na to řada názorů, ale souvisí s procesem, který asi všichni známe pod souhrnným názvem globalizace, která vlastně měla, která souvisela s rozvojem mezinárodního obchodu, s rozvojem technologií, ale souvisela taky globalizace myšleno propojování ekonomik, propojování zahraničního obchodu, mezinárodního obchodu, tak souvisela taky s rysem, který se říká, který známe jako financializace ekonomiky. To znamená, ono docházelo postupně k tomu, že narostl, bych řekl, význam finančního sektoru, finančních trzích a finančních institucí na úkor potřeb reální ekonomiky. To znamená, došlo k jakémusi oddělení nebo odpoutání se od, řeknu to takhle, reálných ekonomických potřeb lidí do sféry virtuální a do sféry finanční. V současné době, když se podívám na ekonomické ukazatele, tak ta finanční sféra, nebo ta sféra finančnictví, ta financializace, jednoznačně převážela, dominuje nad tou reálnou ekonomikou. Ta sféra finanční v minulosti sloužila jako určitý podpůrný prvek té sféry reální ekonomiky, ale ona postupně hypertrofovala, postupně nám narostla. A to znamená, narostl nám význam finančních trhů, narostl význam spekulací, narostl význam úvěru. A tohleto masivní odtržení toho finančního sektoru, tak zároveň šlo ruku v ruce s politikou nebo určitým typem světonázoru, který se někdy nazývá jako neoliberalismus. V podstatě šlo o prosazení názoru, který klade do popředí zisk, klade do popředí vlastně prosazuje, že všechno nějakým způsobem je zpeněžitelný, všechno se může stát zdrojem investic, spekulací na těch finančních trzích a všechno je vnímáno v ekonomických, řekněme, měřítkách nebo v ekonomických faktorech jako zdroj zisku. Ta sféra nebo ten proces globalizace měl právě za následek tohletu hypertrofii finančního sektoru. A ta globalizace sebou přinášela výhody pro jenom určitý typy viděno globální ekonomika. To byl právě rozvoj finančnictví, byl to postupně rozvoj informačních technologií, došlo k propojování mezinárodního obchodu, ale to, co zatím všim, vlastně za tohletou, tím procesem globalizace zaostávalo, tak byl trh práce. Nedošlo vlastně v procesu toho globalizace k propojování nebo k nějakému zohledňování potřeb velké části světové populace. Technologie, které zvýhodnily, a vidíme to prostě dneska na tom, že lukrativní obory jsou IT technologie, kde vlastně lidi můžou být velice dobře placený, tak tenhle ten proces zvýhodnil určitý typy hráčů na tom globálním trhu a zvýhodnil nebo vedl k určitému tlaku na monopolizaci toho finančního nebo na vůbec jako mezinárodního obchodu, kde se začaly postupně čím dál tím víc prosazovat ty největší hráči v podobě nadnárodních korporací. A pokud se bavíme třeba o rozvoji digitálních technologií, tak samozřejmě korporací typu dneska Facebook, Google, a dalších a dalších. To znamená, ta reálná ekonomika, která vlastně byla v centru pozornosti nějakou dobu, šla do pozadí a v důsledku toho všeho začaly
prudce narůstat v globálním měřítku nerovnosti. To znamená, došlo vlastně jako k čím dál tím větší koncentraci moci a bohatství. A můžeme říct na pár číslech, to tady můžu dokladovat, jakým způsobem to potom vypadá. Ta moc těch nadnárodních korporací šla tak daleko, že dnes tyhle ty velký hráči kontrolují zhruba 80% světového obchodu. Dochází oslabování toho, co bylo původně v centru pozornosti, to byla nějaká to, co se nazývá jako střední třída, to znamená asi možná většina z nás, který se tak stále ještě cítí, ale ta střední třída začala být čím dál tím růstem nerovnosti znejisťovaná a oslabovaná. Došlo taky ke změně role státu v té globální ekonomice, kdy stát čím dál tím víc se začal, nebo ten proces samozřejmě dál pokračuje, my jsme uprostřed tohoto procesu, tak vlastně došlo k tomu, že role státu se čím dál tím víc z určitý stránky oslabovala, z určitý stránky posilovala. V podstatě tenhle ten proces financializace a globalizace vedl nebo stále vede čím dál tím víc posilování určitých represivních stránek toho státu a oslabování role státu jako faktoru, který by měl přispívat k zajištění blahobytu pro většinu lidí. Vlastně mění se čím dál tím víc ve vymahatele povinností, než na to, že by měl něco zajišťovat. Tohle byla součást ideologie po roce 89. Stát se o vás nemá postarat. Všichni se máme o sebe starat sami. To, že se upozadila role systému a jeho tlaku na lidi, souviselo i s určitým typem změny myšlení, který čím dál tím víc skládá do popředí individuum, člověka, ale v tom smyslu člověka jako někoho, kdo si v podstatě za všechno může sám. To znamená přehlížení, to sociální otázka, přehlížení těch systémových faktorů a systémových tlaků klade čím dál tím větší tlak na člověka jako jedince, v podstatě osamoceného jedince, který nějakým způsobem si za svůj osud, za to, že se nemá dobře, může sám sérii, řekněme, špatných rozhodnutí, to, že blbě vystudoval, to, že vystudoval třeba neukrativní obor, to, že se nějak prostě blbě rozhodnul, anebo, a to se často zakrývá, to, že se třeba špatně narodil. Přesto tahle ta kultura individualismu, jak se tomu někdy říká, vede k tomu, že v podstatě člověk je sám svého štěstí strujcem a může všechny tyhle ty nerovnosti a nepřízní osudu překonat, pakliže se mu to nedaří, je vina především na jeho straně. Přitom žijeme v době, kde ta skutečná moc je v rukou jiných hráčů, nebo čím dál tím víc v rukou jiných hráčů, kteří mají peníze a moc nějakým způsobem ovlivňovat dění, ovlivňovat společnost a ovlivňovat politiku. A tam, kde se bych řekl to ukázalo, nebo kde se to zlomilo, tohleto přesvědčení, že se nacházíme, zejména v 30 letech, na nějakém pomyslném konci dějin, na nějakém bodu, kde už se bude vlastně se šířit bohatství, budeme procházet čím dál tím větším pokrokem a bude se nám dařit čím dál tím víc líp. Tak tím bodem, kdy se to řekl, bych jako ukázalo, že tyhle ty představy byly iluzorní, že se ignorovala sociální otázka, ignorovala se řada těchto problémů, tak byla finanční krize v roce 2008, která pokud už nic jiného, tak odhalila nebo obnažila to, že ta ekonomika přešla do té finanční spekulativní sféry, kde praskly bubliny založené na spekulacích a který nakonec vedli k tomu, že za selhání toho ekonomického systému, v kterém dominují tyhle ty velký hráči, začaly platit ty reální lidi, ta reálná ekonomika, a začaly v podstatě sanovat nebo dotovat ty mocní ekonomický hráče, který v tom systému selhali. Ten, ovšem, má to jeden velký háček. Jakož jsem říkal, že ten finanční sektor jednoznačně dominuje nebo převažuje na tou reálnou ekonomikou,
tak prostředky z té reální ekonomiky nejsou schopní uplatit dluhy nebo uplatit ty selhání těch velkých ekonomických hráčů. To vedlo mimo jiný k prudkému nárůstu zadluženosti, zadluženosti domácností, zadluženosti státu, poklesu kupní síly, k jistému nedostatečnému vývoji nebo stagnaci mest a vlastně k tomu, že bych řekl, se nacházíme v takový mírný systémový agonii. Když se podíváme z toho velkého trošku nadhledu k nám do České republiky, tak můžeme vlastně vidět několik trendů, který se tady vlastně z této sféry té krizové ekonomiky, která nějakým způsobem ta krize byla, můžeme říct, jako dočasně zažehnaná nebo uhašená, ale nebyly vyřešeny její příčiny. Sanací těch bank a sanací těch velkých ekonomických hráčů nebyla vyřešená ta prvotní příčina, a to je přesun vlastně té ekonomiky do té, řekněme, virtuální nebo do té financializované sféry, která dál v podstatě pokračuje až na nějaký mírný regulace, až na vlastně, řekněme, odstranění takových těch nejnespravedlivějších nebo nejmarkantnějších problémů v té finanční sféře. Dochází postupně k tomu, že když bychom se podívali na další ukazatel ekonomický, a to je, když se tomu říká wage share, tak to je podíl vlastně mest na růstu HDP, ten dlouhodobě klesá. To znamená, je to ukazatel toho, co jsem říkal, že ty platy nějakým způsobem stagnují nebo nerostou rozhodně tak, jak by měly, tak, jak to by odpovídalo růstu HDP. U nás v České republice se v posledních letech, zejména díky odborům, začalo dařit tématu takzvané levné práce. To znamená, že za naší práci spousta lidí nedostává adekvátní hodnocení. Když se podíváme jako k poměru, tak už jako v tom veřejném prostoru se začalo tematizovat, že naše mzdy se pohybují zhruba na třetinové úrovni se mzdama v Německu třeba. Můžeme se setkat někdy s protiargumentem, ale jaká je naše produktivita práce? Jenže naše produktivita práce je zhruba na 70% úrovni Německa. To znamená, tady máte jasně jako velký rozdíl vidět, že my pracujeme sice jako fakt hodně. Češi, když jsem se díval do dalších statistik, tak jsou zhruba pátým nejpracovitějším národem v Evropské unii. Ale naše mzdy tomu neodpovídají, protože tady je ten rozdíl, že naše produktivita práce výrazně převyšuje to, kolik za to dostáváme. Čili my přispíváme k růstu HDP, ale prostě ty peníze tomu neodpovídají. Zároveň dochází k takovým jevům, jako je růst cen nemovitostí a růst nájmů. To znamená, že za tu odpracovanou mzdu se dnes čím dál tím méně lidí může dovolit pořídit vlastní bydlení. Zase statistika, pokud se nemýlím, radši se na to podívám, protože jsem si tady udělal poznámku, tak vlastně na to, aby dneska občan České republiky nebo aby česká rodina dosáhla na vlastní bydlení, tak jako jsme vlastně v rámci Evropské unie na tom takřka nejhůř, nebo patříme vlastně jako k země, kde je jako skoro nejhůř dostupný vlastní bydlení momentálně. Tahleta situace, tak se řeší čím? Řeší se nárůstem hypoték, to znamená opět dalším zadlužováním. To znamená, my vlastně začínáme čím dál tím víc žít v dluhu, protože naše příjmy neodpovídají vynaložené práce, přestože ta práce jako produkuje v rámci toho systému nějaký růst, nějakou produktivitu. Odměna za to nepřichází adekvátní. A na to, aby jsme si pořídili jako základní věci, jako je třeba vlastní bydlení, tak se musíme zadlužovat. Často se taky říká, že Česká republika patří poměrně rovnostářským zemím, že tady nemáme až tak velký problémy s chudobou.
S tím já zásadně nesouhlasím, protože právě je to vidět na úrovni těch platů, je pravda, nebo těch mest, protože je pravda, že ty mzdy jsou nějakým způsobem tady relativně vyrovnaný, ona tady jako není až tak ohromná třeba příjmová nerovnost, jako je v jiných západních zemích. Ale když se zase podíváme, tak na průměrnou mzdu u nás nedosáhnou 2/3 lidí. To znamená, zase je tady tlak na zadlužování. A vedle těch 2/3 lidí, který nedosáhnou vlastně na tu průměrnou mzdu, se šíří i takový jevy, jako je třeba pracující chudoba, to znamená, že nebo prekérní typy práce, to znamená, že nemáme vlastně práci, která by nám zajistila nějaký stabilní a dlouhodobý slušný živobytí, ale často střídáme práce, máme jich víc najednou. Vlastně mění se taková, jak by řekl bych, perspektiva, kdy původně se ta práce považovala teda za zdroj příjmu, který nám zajistí slušný živobytí a to, že se budeme mít časem dobře. Tahle ta perspektiva se mění zase v určitou agonii, že spousta prostě z nás pracuje, ale nedosáhne ani na vlastní bydlení, ani na nějaký jako slušný živobytí s výhledem, že by to mohlo být zvlášť lepší. Je to paradoxní, protože samozřejmě teď momentálně žijeme v době, kdy u nás ty mzdy nějakým způsobem trochu rostou, ale přestože rostou, tak ten růst je zatím poměrně nedostatečný. S tímhletím problémem vlastně souvisí to, že ta Česká republika se ocitla nebo stále je v určitý roli jako periferní země, která vlastně slouží, zase, když se podívám trošku do globálu, jako docela solidní zdroj zisku. My tady, ale ne vlastně pro většinu lidí. My tady pracujeme, ale ta velká část toho zisku odtýká jinam. Odtýká, nebo teče do daňových rájů, teče matkám zahraničních firem, teče zkrátka jinam, než by měla. To rozdělování toho produktu je vlastně nerovnoměrné. Pro celou tu zemi, nebo pro většinu země. Odráží se to i v takových věcech, jako je to, že zhruba zase 1/3 lidí zaměstnaných se pohybuje vlastně na hraně nějaký příjmový v chudobě, nebo žije v té pracující chudobě. To znamená, že je třeba pro ně problém taková věc pořídit si nebo vydat nějakou jednorázovou investici, jako třeba když selže pračka, že jo, prostě selže něco, na co musí vydat nějakou větší investici. No to nemají a zase se zadlužují. Důsledkem je to, že tady máme obrovský počet exekucí, máme tady asi okolo 900 tisíc lidí v exekuci, tady 4,5 milionů exekucí, jako takový, to znamená jako 5 exekucí plus minus připadá u nás vlastně na jednoho dlužníka. Tak jsem teda zaznamenal, že ve sněmovně se, nebo že by mohl projít vlastně zákon na zmírnění insolvenčního řízení a zmírnění exekucí, ale ten problém dál přetrvává tady. A jedním z jeho důsledkem je tahle ta systémová příčina, tahle ta nerovnost. Samozřejmě můžeme zmírňovat ty dopady, nějakým, že my máme vlastně, měli jsme jako jeden z nejtvrdších zákonů, co se týče insolvence, co se týče odlužování, ale ta systémová příčina, to znamená ty nízké platy, oproti té produktivitě práce, která je mnohem vyšší, která tomu neodpovídá, tak vlastně dál přetrvává. Samozřejmě tahle určitý typ agonie se v současné situaci těžko řeší, protože když se tematizují nízké platy, když se tematizují, řekněme, tyhle ty problémy po velice dlouhé době, tak v současnosti nám, řekl bych, v tom veřejném prostoru, bo ten veřejný prostor je zaplavený spoustou falešných nebo zástupných problémů, který prostě zabraňují vidět ty příčiny a to pak je řešit. Veřejný prostor je zaplavovaný věcma, jako je rasismus, jako je hysterie proti uprchlíkům a migrantům, jako jsou různý kulturní témata,
zákazy kouření v hospodách a podobně, jakkoliv všechno tohleto můžou být problémy, nejsou to klíčové problémy, které by se měly podle mého soudu řešit. V tom všem ještě jeden ukazatel, že náš průměrný plat v současnosti je pouze na 37% unijního průměru. No, v EU. To znamená, že no, další ukazatel, prostě, který vypovídá o tom, že jako pořád jako pracujeme velice levně. A tím pádem sice jako zvyšujeme poctivě naše HDP, ale zaplaceno za to nedostáváme. Problém je v tom, mimo jiné, že ten Matrix nebo ta ideologie tady dlouho říká, nebo říkala, dnes bych řekl, že je trošku naomená, že vlastně tohle je všechno určitá nějaká daň za to, že Česká republika byla součástí toho bývalého sovětského bloku nebo toho prostoru, jo, ve kterém vlastně poškodil silně, zničil a který vlastně jakoby nás jako odsoudil do nějakého dohání jako západu. Jsou v tom dva problémy, které v tom vidím. Ten první je, že se nedostatečně dlouho a kriticky reflektovala ta transformace po roce 89, která vedla k ohromné koncentraci majetku, k tomu, že vlastně taková věc jako kuponová privatizace, která byla prodávaná lidem ve své době pod nějakým argumentem posilování těch lidí, nebo jich takového toho, anglicky bych řekl empowerment, jejich vlastně proto, že se z nich stanou akcionáři podniků a to, že budou vlastně spravovat bohatství té země, tak samozřejmě k tomu nedošlo a vedlo to k tomu, že vlastně ten výprodej toho státního majetku pod vlivem nejrůznějších okolností, někteří strujci té privatizace se tím postupně netajili, jako byl Tomáš Ježek nebo Jan Stráský, ty to nakonec otevřeně přiznali, tak vedl ke koncentraci vlastně toho odprvního majetku do zase ruský skupiny lidí. To znamená, vznikla nám tady taková ta privatizační galerka od Petrem Kellnerem počínaje, nejbohatším Čechem v současné době, po další a další hráče, kteří vlastně koncentrovali to bohatství. Ty 90. leta potom jako končily vlastně tím, že poté, co nastoupila sociální demokratická vláda, přihrála jsem zahraniční investory, který tehdy z České republiky udělali, někdy se tomu říká levná montovna, někdy se tomu říká prostě jako dodavatelskou zemi, která vlastně tvoří součást německého automobilového průmyslu zejména. U nás vlastně jako stále jako docela velký podíl průmyslu. Je to asi 1,4 milionu lidí je zaměstnaných jako v průmyslu. A který jsou v současné době, kde vlastně jakoby ty zahraniční investoři na jednu stranu přihráli sem pracovní příležitosti a přinesli, stali se částečně samozřejmě zdrojem nějaký prosperity, ale který na druhou stranu odvádějí ty velký zisky jinam, poměrně dost. Problém ovšem je, který vlastně s tímhletím nástupem nebo tímhletím průmyslem souvisí, je další jev, kterýmu čelíme do budoucna. A tady se zase bych řekl, jako u nás nedostatečně reflektuje další součást Matrixu, a který se popírá, a to je problém automatizace práce, kdy vlastně tyhle ty joby, tyhle ty místa jsou nějakým způsobem ohrožený, protože prostě jednoduše ty zkušenosti ze země, jako jsou Spojený státy nebo Británie, hrozí, že je nahradí roboti. A dokonce některý autoři a některý odborníci, kteří se tím tématem zabývají, tak říkají, že nejenom ty mechanické práce nahradí roboti, ale ty roboti nakonec nahradí kde koho, protože ty stroje prodělávají exponenciální, velmi vždycky skokový vývoj, začínají myslet, učí se samostatně myslet, a tak zatímco v tom systému dřívějším ty stroje vlastně nahrazovaly hlavně lidský svaly, manuální práci, rutinní práci, tak dnes ty stroje čím dál tím víc nahrazují i lidský mozky. To znamená, je to nějaký nový problém, který je před náma.
Samozřejmě v tom tématu automatizace taky probíhá určitým způsobem mediální válka. Často se to, bych řekl, zlehčuje s tím, že vzniknou nový pracovní místa, že vlastně ten technologický pokrok samozřejmě jako nejde zastavit a povede to ke vzniku jako nových typů prací a nových pracovních míst a tak dále. Ale problém je, že zase, když se podíváme na nějaký konkrétní vědecký studie, tak je tady řada analýz, které provedly vědci z Oxfordu, který třeba provedla holandská banka ING, který provedla jako řada institutů, a ty předpovídají, že v horizontu příštích zhruba 20 let je tou automatizací ohroženo konkrétně v České republice okolo 40 až 50% pracovních míst. Mimo jiné je to dáno i tou průmyslovou strukturou. A v tom globálním rámci se ty čísla vlastně pohybují podobně, že okolo některý předpovídají okolo 50%, některý ještě uvádí větší čísla, je ohrožena automatizací. A otázka je vlastně, co nastane, pokud skutečně dojde nějakého masivnějšímu nahrazení práce roboty. A to, že vlastně nejde jenom o virtuální realitu, tak vidíme třeba na příkladu, a vidíme to na příkladu toho, co se děje teď v současné době třeba v Asii a v těch rozvíjících se zemích globálního jihu, který sloužil jako mnohem ještě jako levnější montovny než Česká republika, s mnohem nižší cenou práce, než jsme byli my, ale kde vlastně dochází k tomu, ta výroba se zpátky přesouvá do zemí centra, do Spojených států a dál, ale negeneruje dostatečný počet pracovních míst, protože ty práce tam zajišťují roboti, zajišťují tam stroje. To znamená, tohle to je, řekl bych, jako jedna z velkých výzev budoucnosti. Když to shrnu, asi už bych měl končit, tak čelíme tady financializaci ekonomiky, čelíme tady koncentraci moci a bohatství do rukou poměrně úzký ekonomicko-politický elity a čelíme, řekl bych, vážné hrozbě automatizace práce, která přináší vlastně možnost, ale i hrozbu. A to možnost, bych řekl, jako velkou výzvu v dějinách lidstva, a to je oddělení práce a příjmu. Že práce by už nemusela být zdroje příjmu. Mohlo by taky dojít k tomu, že z té finanční sféry ekonomiky, jo, to se asi tady nějak spousta z vás snaží, a dojde k návratu, nebo dochází k návratu té reální ekonomice a ke zohlednění těch potřeb těch lidí, od těch finančních sfér, od těch finančních toků a od těch finančních spekulací zpátky vlastně k lidem. A dochází vlastně jako k pokusu trochu jako konfrontovat ty velký hráče různýma způsobama a určitým jako osamostatnění se, bych řekl, částí společnosti, naší společnosti, která je vlastně těhletou, nebo pod tímhletím tlakem, a která je konfrontovaná s touhletou výzvou. A samozřejmě to, jak to dopadne, je otevřená hra, ale je třeba si uvědomit, že moc v tom smyslu vytvářet, nebo moc vytvářet ten ekonomický tlak a politický tlak mají v rukou jiní. A řekl bych, že je na nás, pokud chceme se to účastnit, aby jsme se tu moc nějakým způsobem vzali zpátky. A tím končím.